Ahoj děti, jsme na straně 32, nadepsané C7 a pokračujeme druhým cvičením. Je zde krátké zadání, které máte již přečtené. Ano, doplň. Co budete doplňovat? Pyramidy. Dělali jsme je už? Samozřejmě, že několikrát i tohle doplňování. Tak prosím, přerušte video, vyřešte samostatně, no a potom si porovnáme řešení. Ano? Držím palce, ať se vám daří. Tak to řešení. Tak jdeme počítat spolu ještě. Tady bych začal od toho nejjednoduššího. Dvě spodní cihličky a výsledek v té horní dvě plus dvě rovná se čtyři. Tak, a tady mě vznikne další trojice, která se velice lehce dá spočítat. 8 plus 4 rovná se. Co tam máte? 12. No a jak na tuhle? To si mohu představit jako, ke kterému číslu přidám dvojku, abych dostal to, co je nahoře, rovná se 8. Tohle se dá otočit. 2. A kolik chybí? Do 8, jako kdybych to říkal takhle, 2. A kolik chybí? Do 8, a to víte, že je 6. Tak, tohle smažeme a počítáme dál. 4 plus 4 rovná se 8. To tam máte. 8 plus 8 16. No a tady zase. 4 a které číslo a kolik chybí do toho, co je nahoře? 8. 4 a kolik chybí do 8. No, nebo můžu také říct, že 4 rozložíme na 4 a 4. No, tak to také máte. A jedeme dál. No, tak tady už nic lehkého není. Tak od čeho začnu? Třeba tady. Ke kterému číslu přidám trojku, abych dostal trojku? Nebo tady odzadu 3 a kolik chybí do 3? 0. Tak, tenhle nemůžu, protože nevím co. Tady chybí i v tom té trojici chybí dvě čísla, takže musím tady. 3 a kolik chybí do 12? Hmm. Máte 9. 3 a kolik chybí do 9? 6. Tak, tady š 8 plus 8. Tak máme 16. Beru od zhora osmičku rozložím na něco a dvě, nebo dvě a něco, takže to něco je 6, 6 plus 2 rovná se 8, nebo 2 plus 6 rovná se 8, tohle je hotové, no a tady nemůžu tu šestku rozkládat, protože tady a tady nic nemám, můžu rozkládat tu dvojku, dvě rozložím na 1 a 1, 6 rozložím na 1 a 5, nebo 1 a kolik chybí do 6, záleží na vás, tak, kontrola, svítíme zeleně. Výborně, všechno správně. A co vy? Poradili jste si s tím? Já si myslím, že ano.